chodila jsem s Eleny a potkali jsme jednoho pána, který šel tedy přímo proti nám. A byl to nějaký pán z Brna, který šel do nemocnice tady, vlastně přijel jenom na návštěvu a přijal pána Ježíše. Eleny se ho zeptala, jestli zná pána Ježíše, tak řekl, že ho zná, že jakoby věří. A Eleny se ho zeptala a přijal se do svého srdce, modlíš se? On řekl ne. Tak pojď se, pomodlíme se. On se začal modlit, pochakoval po Eleny, přijal pána Ježíše a měl tedy úraz, měl na jedno oko byl slepý, takže jsme se pak ještě modlili za uzdravení toho druhého oka, na které špatně viděl. Ale bylo vidět, že přijal prostě a že byl šťastný, že prostě mohl se modlit a že pán Ježíš jeho pán přijal, vzal si vizitku a řekl, že i když špatně vidí, takže Bibli číst nemůže, ale že si na internetu najde ty stránky, Ježíš tě má rád, že tam si to zvětší a že bude číst prostě o Ježíši. A pak jsme potkali ještě další paní, která byla babička, věřící, říkala, že věřící a znám pána Ježíše, byla znovu zrozená katolička a zítra její maminka slaví narozeniny, má 92 let. A měla starost o to, že neví, nebo říkala, že maminka zřejmě nepřijala pána Ježíše, že jakoby chodí, že už ani nechodí do kostela, ale že jakoby nějak věří, ale že nemá živou víru. Tak jsme jí napsali modlitbu spasení a byla velmi vděčná, že prostě zítra s maminkou se bude modlit modlitbu spasení. A pak jsme teda potkali ještě jednu paní a to už byla hodně taková jako ve vysokém věku. A ta teda byla jednoznačně, že věřící. A Eleny se jí zeptala, a máš odpuštěné hříchy od Pana Ježíše? Ona, ano mám. A odpustila ty všem, co ti ublížili? Ne. Tak jsme s ní mluvili o tom odpuštění, jak je to moc důležité, takže tam bylo asi nějaké velké zranění a odcházeli jsme s tím, že prostě jsme jí kladli na srdce, jak moc je důležité, aby odpustila. Díky, Pánu. Super. Chtěla krátce ještě sdílet, my jsme potkali více lidí a tak jednoho chlapce, asi 11-12 roků, a řekli jsme mu evangelium, měl pejska, ještě takového malého u sebe, a on jako tomu evangeliu naslouchal tak pečlivě a tak rád, že mě napadlo, jestli se nechce hned pomodlit modlitbu spasení. Tak se říká, budeme se spolu modlit, chceš pozvat Pána Ježíše Krista do srdce? A on říkal, ano, chci. A tak opakoval prostě modlitbu, včetně odpust mi moje hříchy, Pane. A všechno krátce, tak prostě je spasen, tak sláva Bohu za něho. Amen. Jak se jmenoval, pamatujete si jméno? Já se to nehoď, pohodě, super, díky Bohu. Tak ještě Pepa pozdílí. Tak my jsme taky chodili vlastně s Prokopem a se Robinem. My jsme se modlili za jednu paní na zastávce a ona měla úplně zablokovaný záda a prostě po tom, co krátce jsme se modlili, tak vlastně Prokop ji vyzval, aby zkusila se prostě pohnout, postavit a jako bylo vidět, že prostě se to uvolnilo, že prožila uzdravení. A potom prostě jsme šli dál a to je věc, která mě osobně se jako hodně dotkla, že vlastně na lavičce před Albertem tam seděl takovej pán a my jsme za ním tak opatrně přišli a on nám řekl, že mu zemřela manželka nedávno a prostě tak nějak jako byl takovej prostě zpočátku odtažitej, jo, jakože prostě nechte mě prosím být a tak. No a pro mě právě jako to jsou takové situace, které já nemám rád, protože prostě nevím, co takovým lidem v tu chvíli mám říkat. A prostě my jsme jenom tak krátce jsme s ním sdíleli, že prostě Bůh ho miluje a že na něho pamatuje. A tak jsme mu krátce jako požehnali, aby prostě vzal ten jeho smutek. A prostě bylo vidět, jak úplně on roztál jako uvnitř. A prostě jak se ho to dotklo, že,
že prostě někdo mu takhle projevil prostě ten zájem. A já věřím tomu, že prostě i když jako se dostaneme do situací, že lidsky jako nevíme, co máme říct, takže prostě Duch Svatý nám může dát ty slova. Super, díky za ano, Ani? Ještě tak poslední dáme, že Bůh je dobrý, vidíte. Jsme byli venku asi hodinku a půl, necelý dvě, a Bůh dělal takový skvělý věci, se vyplatil. Já mám jeden negativní příklad. Jsme potkali dvě děvčata, jedna byla evidentně pořezaná, jako sebepoškozování, a druhá byla oblečená, jestli nějak jako satanský znaky, nebo gotik prostě aspoň. A když jsme jim svědčili, hlavně Lucka teda, tak tam byla velký odpor s tím, že musela ta jedna chodit odmala na mše, že byla nucená. Nenašli jsme k ním vůbec v tom okamžiku cestu. A mně se vybavilo, jak kdysi Rani Sebastian, to si ji pamatujete, jak říkala, prosím vás, dejte jim lásku. Oni znají všechny hnusné věci, jenom ne lásku. Mějte pro ně srdce, dejte jim lásku. Jo, skvělý. Díky, Ani, za sdílení. To je důležitý, jo. Taky oslovil lidi, někdy nebyl otevřený, ale většina byla otevřená. Ještě důležitý projevit lásku těm lidem. Ukázat je na Boha. Byť malý špece tomu pánovi taky, co byl tak rozdrcený, jsme neříkali dlouhý věci, ale projevili jsme mu lásku. To je důležitý. A Bůh nás tak moc miluje, Bůh je tak moc dobrý. A všechno, co dělá k nám, dělá z lásky. Všechno, co nám říká nám z lásky. Nám neříká své přikázání, aby nás pořádně zmáčknul a věděli, jestli to vydržíme nebo nevydržíme. Říká nám přikázání, jsou lehký. Vy si děláte život těžký. Moje přikázání jsou lehký. Jo. Všechno, co nám Bůh říká, dělá z lásky. Všechno, co dělá z lásky. Že takové je. A nám dá pravomoc stát se jeho dětma. A že se narodíme z něho. Se narodíme a najednou láska není pro nás cizí. Já nevím, co si vy představíte pod pojmem láska, a láska třeba nezávisí. Nezávidí druhý. Má sama dostatek totiž. Protože nehledá tu hodnotu svoji v tom, co nemá. Má tu svoji hodnotu v tom, že prostě miluje, zná svoji hodnotu. Láska zná svoji hodnotu, zná hodnotu druhých lidí. Nehledá ji v tom, že ten má to, já tohle nemám. Láska třeba nejedná nečestně. Jednáme nečestně, protože jsme sebestřední, no lidi jsou tak sebestřední a chtějí pro sebe. A tak trošku podkopnou toho druhého, aby spadnul a oni se mohli povýšit. Byli trošku vejš, na vyšší stupínek, trošku mu ukradnou z toho stupínku toho druhého, tak se pod sebe byli vejš. Láska ale nejedná nečestně. Láska nepočítá zlo. Kdyby nám Bůh během našeho života odplatil přesně za to, co jsme vykonali, tak bychom tu nikdo z nás už nebyli. A on nepočítá zlo, je čas milosti. Dokud jsme tady na zemi, dokud nepřijde Pán Ježíš, je ještě čas milosti. Od té doby, co zemřel na kříži, co přišel, zemřel na kříži, vstal z mrtvých, je čas milosti. A nepočítá zlo. Láska je trpělivá. Bůh je tak s náma, tak moc trpělivý. Je tak moc trpělivý. Tak moc, každý z vás. A i před tím, co jste ho třeba ještě neznali. Nebo ještě třeba teďko neznáte. Bůh je s náma tak moc trpělivý. Kdyby jednal jako jedna většina světa, tak už dávno by nás vyhodil z domu. Vyhodil odsud. On je trpělivý. On je trpělivý. On ví, že tou lidskou spravedlností se nevypůsobí. Omlal se, lidským hněvem se nevypůsobí ta boží spravedlnost. Správné věci. A láska je trpělivá. Je dobrodivá. Je prostě dobrá. Je prostě dobrá, ale je to dobrost sama. Jo, láska. Takový je náš Bůh. Bych nechtěl uctívat jinýho Boha, já bych nechtěl patřit jinýmu Bohu, než takovýhle. Všichni ostatní bohové musí se snažit, abys byl pořádnej, musíš si udělat prostě vyšší stupeň tý rejky, abys byl ještě víc duchovní a mohl se modlit za horší nemoci, větší stupeň. Musíš se snažit, musíš dostáhnout osvícení, musíš se snažit pořádně se bičovat a vyprázdnit se. Bůh vám říká, umřete starýmu životu, já vám dám novej. Nevím, proč je to pro nás tak někdy těžký, no. Prostě je tak těžký. Nebo vím, tak jakom se nad tím zamysleli.
je v tom, že se snažíme z vlastní síly něco udělat. Z vlastní síly zakryt to svědomí, který nás nenechá. Když neznáme Boha, neznáme jeho odpuštění a říkáme si, že to zvládneme sami, do čehokoliv, i když jdete s Pánem a řeknete si, to zvládnu sám. A najednou vás svědomí usvědčí a vy zůstanete v této pozici, to zvládnu sám. Se to budete snažit zakrývat věcma tohohle světa. A najednou se dostáváte do tohohle světa. Zpátky, v čem jste žili. Najednou se dostáváte do přemýšlení toho těla. A ne přemýšlení ducha, který je život. Myšlení těla znamená smrt, myšlení ducha, život a pokoj. A tohle, o čem mluvím, můžeme vidět úplně na začátku. Nebudu rozebírat, jestli to, co je Genesis, teďko, co bylo přesně tak, a nebo nebylo, bylo to trošku jinak. Klidně, z tomu nechcete věřit, tak to berte jenom jako přirovnání. Ale tam se píše o tom, protože to vystihuje lidskou tělesnou, světskou chybovost. Víme, že Bůh řekl něco lidem a něco nedělal. Nebo jim dal volbu, proto dal do zahrady ten strom, ne aby udělali chybu, ale aby měli možnost volby. Že co láska nemůže být bez svobody, proto tam dal ten strom poznání dobrého a zlého, řekli hej, z toho nejste. V den, když to budete jíst, prostě jistě zemřete, to nedopadne dobře. Kdyby to tam nedal, tak jsou otroci žití jenom v dobru. Musel dát svobodnou vůli, dal tam ten strom. A co vidíme, známe ten příběh. Tam přijde had, trošku to překroutí to, co Bůh řekl, pokouší je, opravdu to Bůh řekl takhle. A pak jí řekl ne, Bůh to neřekl, určitě nezemřete, když to budete jíst. Takže had tam takhle mluví. A co, víme, že to snědli, že prostě udělali tu chybu. Ve svém svědomí to věděli. Tohle nebylo správný. Teď jsme to ztratili. V našem životě prostě je situace. A vy víte, wow, teď jsem ji ztratil. Že jste neudělali to, co jste vnímali. Že bylo dobrý. A co oni udělali? Šli za Bohem? Jak ten příběh pokračuje? Šli za Bohem? Nešli. Co se tam píše? Oběma se otevřeli oči, poznali, že jsou nazí, a sešili si fíkové listí a udělali si bederní roušky. Fíkusy si dali kolem sebe, snažili se zakrýt. Klidně to vezměme obrazně teďko. Je hambu. Snažili se jí zakrýt vlastní silou. Něco si vyrobili, co si sešili. A pak se šli ukrýt. Protože co? Příběh pokračuje. Říká, že Bůh je volal. Kde jste? Kde jste? A my se tam schovávají svůj hambu. My se snažíme, i tenhle svět se snaží svojí moudrostí a vynálezama. Já neříkám, to jsou špatné věci, jsou to dobré věci, vynálezy, všechno. Zkoumejme tenhle svět, věda, super. Ale nesnažme se zakrývat tím naši hambu. To nezakryje naše svědomí. Nezakryjeme našima fíkovýma listama. Ty jsou tak průhledný. A vidíme, že pak Bůh tam s nima mluví. A ptá si, neudělal jsi to, co jsem ti řekl, že nemáš dělat? A jaká je reakce člověka? On neodpoví, to je otázka ano, ne. Udělal jsi to nebo neudělal jsi to? A on to začne svádět na někoho jiného. On to udělal, ona za to může. A on to udělal, on za to může. Otázka ano, ne. Bůh se nás ptá na naše svědomí. Nevymlouváme se? Hej, nevymlouvejme se, buďme otevřený před ním. Bůh má na tu upřímnost. Já mám rád strašně upřímnost, já mám rád moc svou ženu Anetku, ale to je strašně upřímná. Se tak líbí. Já mám někdy takovou touhu některé věci jak obalovat prostě. A ona mi to tak hezky řekne. Já to mám strašně rád na ní, učím se to od ní. A Bůh to má taky rád. A víme, že jak to tam pak dopadá ten příběh, a že to prostě nedopadlo v tu chvíli úplně dobře, ale co bych chtěl zvýraznit, to Genesis 3, 21, a Hospodin Bůh udělal Adamovi a jeho ženě kožené sutnice a oblékli. Nenechal v tom fíkovém listí, v té hambě, která jim připomínala, se každý den na sebe podívali, nosíme ty fíky, kterými jsme museli zakrýt tu svoji hambu. A udělali jim kožený sukně. Někdo musel zemřít za to, nějaký zvíře, ale Bůh je oblíknul do nového života. Říkám, já už nechci vzpomínat na to, na tu vaši hambě, vy již na ní nemusíte vzpomínat. Dám vám nový oblečení. A to je předobraz nového života v Kristu. To je předobraz nového života. Už nespomínejte na tu vaši hambu, přijďte ke mně a já vám dám nový oblečení. Já vám dám novou identitu. Už se nebudete muset skrývat za fíkový listí,
za svoje výmluvy, za to on udělal, ona mi řekla, já za to nemůžu, oni jsou na mě zlí, já jsem ve špatné situaci, já, oni jsou špatný, já ne. Ale je tam to, že Bůh jim dal novou identitu. Když se koukneme, půjdeme pak do nový smlouvy, tohle byl úplně začátek Bible a co se stalo na začátku. A Bible je prostě knížka od začátku až do konce, jeden dlouhý příběh od začátku až před dlouho, co bylo, a ještě do budoucnosti do smlouvy, co bude. A v jedné knize, v listu, který psal Pavel do Kolos, do jednoho města, tak místní lidem připomíná. Nelžete jedni druhým, když jste svlékli toho starého člověka s jeho skutky a oblékli jste toho nového, který se obnovuje k pravému poznání podle obrazu toho, který ho stvořil. Ještě jednou to přečtu. Nelžete jedni druhým, když jste svlékli toho starého člověka, sundali to fíkový listí, tu hámu, kterou vlastníma rukama se snažili zakrývat, svlékli toho starého člověka s jeho skutky a oblékli toho nového. Bůh nás bere a náš život, když přicházíme k němu, končí na kříži s ním a s Ježíšovou vzkříšením začíná náš nový život. Naše nová identita. Věčný život. Občas lidem říkám, když se s nima bavím na ulici, kdy koho následují v životě? Koho budou následovat, tak podobně, tak asi skončí. A pak to převedu na to, že si jich tam, kde skončil Ježíš. Tak všichni se shodnou, že jestli teda nebyla peklo existuje, tak určitě neskončil pekle. Ten byl dobrý, Ježíš skončil nebe. Říkám, super, já když budu následovat, jeho skončím taky tam, kde bylo. To je jednoduché, koho následu, tam budu končit. A není to o tom jenom, jestli půjdu do nebe nebo do pekla. Pravý Boží záměr zpátky byl k tomu, aby nám dal prostě nový život. Bychom sundali starého člověka a vzali toho nového. Který, co se tam píše, který se obnovuje k pravému poznání podle obrazu toho, který ho stvořil. Tam to bylo všechno ztracené. Bůh stvořil člověka ke svému obrazu. Člověk se rozhodnul nechovat se jako ten obraz Boží. Ale ten nový člověk, který ho můžeme oblékat každou, nemusíte každý den, prostě jednou se do ní oblečte a buďte v něm, ve kterým můžeme zůstávat, tak se obnovuje podle obrazu toho, který ho stvořil. A jsme zpátky tam, co bylo ztracené. Žádný fíkový listí, ale zpátky od Boha nový život. Přečtu ještě jedno místo, které se s tím lepojí. To z knihy Efeským 4:24 se píše, že se máme obnovovat duchem své mysli a obléknout toho nového člověka, který byl stvořen podle Boha ve spravedlnosti a svatosti pravdy. Proto je tak skvělý křest. Jestli někdo z vás, kdo se rozhodl pro Ježíše a není pokřtěný, vás vybízím, nechte se pokřtit. To je prostě úplně krásný symbol toho a takový patent toho, že starý člověk zemřel a nový člověk povstal. Já když mi začnou napadat nějaký myšlenka, říkám si, co to je prostě tohle přemýšlení, jako, který vím, že je špatný, v nějakém hříchu, nějaký pokušení nebo tak. Říkám, to vůbec nejsem já. Ten starý Prokop, ten skončil tam v té řece Otavě, jak byl křtěnej tehdy. To už je dávno odplavený. To se mě nemůže ani dotknout. To už vůbec nejsem já, co to je tohleto. Vůbec nejsem já. A najednou to není, já mám strašný hříšní myšlenky pořád a snad do toho nespadnu. Ale já si říkám, wow, co to je, to vůbec nejsem já. Děkuju Bože, že jsi mě postavil do své spravedlnosti, děkuju, že jsi mě očistil život, děkuju, že můžu žít v čistotě, děkuju, že nemusím podléhat tomuhle světu, děkuju, že můžu přemýšlet tak, jako přemýšlíš ty, děkuju, že jsi mi dal svoje myšlení, že jsi mi dal svoji lásku, že svoji lásku byl do mého srdce a děkuju, že můžu jednat podle tvýho srdce, podle tvý lásky. A najednou si ani nespomenete, co vás to napadlo za tu myšlenku, která nebyla z Boha. Ten nový život, takhle přemýšlí Bůh. Takhle přemýšlí Bůh o vás. Protože říká, obličte novýho, sudejte starý a obličte si nového člověka. A tady v té knize Efeským opět se to opakuje. Obléknout toho nového člověka, který byl stvořen podle Boha ve spravedlnosti a svatosti pravdy. Ten nový člověk je stvořen podle Boha, je s ním spojený. Jak jsme o tom i mluvili, ty předchozí vyučování a včera večer jsme spojeni s Bohem. To jsme stvořeni, jak je on, takovým my jsme v tomhle světě.
ten nový život, ke kterému jsme byli stvořeni, nic míň. Je to, že jsme ukřižovali náš život. To Ježíš říká, zapřete sami sebe, vezměte svůj kříž a následujte mě. Nechte svůj starý život za sebou a následujte mě. A pak v Římanům 6.2 se píše, jak bychom my, kteří jsme hříchu zemřeli, v něm ještě mohli žít? Jak bychom v něm mohli ještě žít? A někdy mi připadá, jako se skoro chlubíme církvi obecně tím, jak jsme schopni hřešit pořád. A jak jsme strašně nedokonalí. A jak nám to pořád nejde. Skoro se vypráví svědectví o tom, jak nám to nejde. Říkám, ne, co to je? Co napsalo, když se píše, jak bychom my, kteří jsme hříchu zemřeli, v něm ještě mohli žít? A ještě se tady do něj pozbuzujeme, jak bychom mě mohli žít. Já mu o tom píše, že jo, že jsme všichni zřešili. A to, aby si nikdo nemyslel, že nepotřebuje Boží krev, jakoby Boží odpuštění. Ale pak píše, toto vám píšu, abyste nehřešili. On nepočítá s tím, že do kolečka prostě se tady bude plácat, jak to doplácáme do toho nebe. A že teda vždycky padnem a znovu padnem. Do kolečka. A až teda umřu, tak se budu mít konečně dobře. To by nebylo moc nebe na zemi. Pavel jasně mluví o tom, jak bychom my, kteří jsme hříchu zemřeli, něm ještě mohli žít. Vy můžete žít ve svatosti. Pokud je ve vás všechno v Bohu, z Boha, tak v něm není nic špatného. Nic se vás ani nemůže dotknout. Co by se dělo, kdybychom si mnohem víc, než se chlubit našima schopnostma pořád dělat chyby, chlubili tím, jak můžeme žít dobře. Kdybychom se tím navzájem pozbuzovali. Jo? Wow. A kdyby nám někdo něco říkal, tak jakože se mi něco nepovedlo. Řekl, hej, řekni to pánu, on ti to hned odpustí, já ti chci říct, že pro tohle jsi nebyl stvořený. Ty jsi byl stvořený pro něco mnohem víc. Ty jsi nebyl stvořený pro tuhle věc vůbec. To nemá s tebou nic společného vůbec. Ani si nemyslí, že jsi to byl ty. Dej to stranu, to vůbec nejsi ještě oblíbený svědko nového člověka. Tam to je mrtvý. Zemřeli starému životu a můžeme žít nové. Já jsem tak rád, že jsem zemřel svůj minulosti. Tak rád. Moje minulost už vůbec na mě nic nemá. Nemůže mě chytit. A když o ní mluvím, tak mluvím z pozice toho, že chci, aby byla zjevená Boží sláva, co Bůh změnil v mém životě. Ale moje minulost už se mnou nemá nic společného. Ta je mrtvá. Už není. Je tady nový život. Není to krásný, nic schopnost. Plen čistýho svědomí, novýho života. A co si myslím, jsem se jednou modlil, ptal jsem se Boha, co to je to svědomí. V Biblii pár zmínek o tom je, ale není to tam nějak moc rozebraný. Je to něco, co mě tak napadlo, věřím od Boha, nemusíte to brát jako vyučování, ale jsou to prostě zbytky toho Božího obrazu vpadly jakoby v lidech. Všichni lidi mají svědomí. Někteří ho otupějí potom po chvilce a tak, ale je to prostě zbytek toho Božího obrazu v tom duchu, který křičí. Ne, tohle není dobře. Tohle jsi neměl. Pro tohle jsi nebyl stvořený. To je prostě to, pro co jsme byli, co Bůh původně zamýšlel. Už je to hodně, hodně utlumený lidé ve společnosti. Ale je to tam, to zbytky toho původního Božího plánu lidé. Tam pořád jsou. A volaj. Tady je něco líp, tady je něco víc, tady je naplnění života. Volá to k Bohu, pořád v nás. Zbytky toho, co Bůh do nás volil. Ale pokud přijdete k Bohu, zemřete tomu starému, začnete žít to nový s ním. Přijměte to, děkuji Ježíši, že já se nemusím zakrývat svýma fíkovýma listama, a že ty mi dáváš nový oblečení, že ty mi dáváš nový život. Tak to nebude jenom to křičení, tady tohle je dobře, tohle je dobře. Ale bude to, wow, já jsem se tím stál. A najednou je to přirozený, najednou takhle chodíte, a najednou je naprosto nepřirozený dělat cokoliv jiného. Najednou vás tenhle svět nemá. K Pavel říká, jsem ukřižovaný pro tenhle svět. Mě už nechytíte. Můžete dělat sebe lepší seriály, mě to nechytí. Já se budu modlit. Já budu s Bohem, protože vím, že s ním je tak dobře. A úplně to těší, jeho ducha. A to je to, že žijem z pozice ducha. Že to je... To se tomu říká víra, že věřím, protože duchovní věci často nevidím fyzicky, ale cítím a vím, že jsou. A
v nějakých mojich, co jsem měl takové přelomy, víry, nevíry na začátku, když jsem tak hledal Boha a poznával ho, tak mi jednou Anetka říkala, když jsem byl takový rozsekanej, mi říkala, viděl jsi někdy pandu jíst bambus? Říkala, to jsem nikdy neviděl. Jako samozřejmě na obrázcích a jako ve videu. Ale jako fyzicky jsem fakt pandu bambus jíst neviděl, nikdy jsem nebyl v Číně ani ve Vídni, tam jsou asi nejblíž pandy. Možná nám to nic moc neřekne, ale mě to tehdy tak moc pomohlo ve víře. Jsem říkal, wow, já věřím spoustu tolika věcem, který jsem v životě nikdy neviděl. Jakože víra je přirozená. Proč bych nevěřil Boha, kterou jsem tolikrát cítil? A který je zřejmě naprosto všude, kam se podívám. Když se podívám na dokonalost toho stvoření kolem sebe, na dokonalost toho, jak se mi hejbou ruce, že můžu takhle ovládat mozku. Wow, tady musí být Bůh. A to je víra. A to je to, že se vidím podle ducha, že přemýšlím podle ducha, který je ve mně. Jsme tělo, duše, naše přemýšlení, jsme duch, co oživuje. Věřím, že tam v tom duchu je část toho svědomí. A je to, že jsme v duchu. Ďábel totiž se úplně sítí na těle, se sítí na tom tělesném přemýšlení, toho žádosti, a to tělo si nikdy nemůže nasytit. To je jako zvíře, jako pes, ona si bete krmení a ona pořád žere. A si bete mraží a ona pořád žere, ona se může přežrat úplně do maxima, skoro by prasknul. Jsme měli psa takového velkého rottweilera. A ten, když objevil pytle s krmením, tak ho roztrhal a celý jistě. A pak se válel tam. Vlastně to tělo se nenasytí nikdy. Nemůžete sytit svoje tělo. To prostě nikdy nedojde nasycení. Oči. Bible se o tom mluví. Nikdy nemůžete nasytit oči. Pořád můžou hledat ještě a ještě věci. Nikdy je nemůžete nasytit. Poznání. Nikdy nemůžete mít takový poznání, abyste ještě nechtěli poznat víc. Poznání je super. A vědomosti jsou fajn. Ale nikdy jich nemůžete mít tolik. A víte, kam to vede? Krmení těla vede k tomu, o čem mluví kazatel. Kde mluví, je to marnost. Všechno jsem vyzkoušel. Měl jsem všechno poznání, co tehdy se dalo se sbírat. Měl jsem takovýho zlata, postavil jsem ten největší chrám. Vidíte, byl náboženský, postavil největší chrám. A bylo to správně prostě v té době, jo? Ale když to tak přehodíme. Postavil úplně všechno, vyzkoušel. Měl spoustu žen. Všechno, co si chtěl, zamanul, měl. A pak co tam říká? Jsem zjistil, že to všechno je marnost. Jeho tělo úplně se nasytilo všem, co mohlo tehdejší dobou. A zjistil, že to je k ničemu. Že to přiteče, odteče, že se to připlaví do jeho života, odplaví se to, že kdo na něj vzpomene a viděl, že to je marnost. A na konci říká, ale bát se Boha, žít s ním, být s Bohem, tomu se nic nevyrovná, to se vyplatí. A to je to, že Bůh k nám z lásky. Jsem trošku rozbil, to nevadí. Že Bůh k nám z lásky přišel, aby nám sundal tohleto tělo, který se nemůže nasytit, a dal toho novýho ducha. Co mluvám se tady do toho kopnula se ducha. Zvučí to? Tak. Moc děkuji za pravdu. Takže já mám tady otázku pro nás. Jak o sobě přemýšlíte? Jak o sobě přemýšlíte? Přemýšlíte o sobě tak, že to nezvládnete, že ve smyslu, že to budete pořád prostě chybovat, že váš život už nikam nesměřuje. S čím vstáváte? Jak člověk v srdci přemýšlí, takový bude. Wow, přemýšlení mé podle ducha. Nekrmme tělo, krmme ducha. Protože to myšlení ducha bude působit život. A v nás bude působit fakt Boží přemýšlení. Boží přemýšlení. Chtěl mám na srdce pár věcí sdílet ohledně toho těla, protože se tak dostává. To se tak dostává a chytá nás to. Prostě emoce. Nemůžete nakrmit. Prostě hněv. Aha, můžu zuřit lidi pořád skoro. Nemůžete nakrmit. A Bůh vám říká, sundej to. Nemusí se hněvat. Můžeš nový život.
a další peníze, sláva. Ty lidi z toho dosáhnou, pak vidí, že tam je ta prázdnota, řeknou, že je to marnost. Tam to nevede, tam není to naplnění. Tělo můžete krmit pořád, ale to tělo nezachraňuje. Duch je ten, co oživuje. Duch je ten, co oživuje. A proto je to víra, že věříme Bohu, který je duch a který působí a který ho ale můžu cítit. A který je všude, když se podívám. Proto se na sebe nedívám fyzicky a dívám se, jak se mi daří, nedaří, ale dívám se na sebe podle ducha a to, co říká Bůh o mně. A je to ten nový člověk. Je to to nový stvoření. Jsem odložil starýho a zase nový. Zemřel jsem starýmu životu, nechal jsem svoji minulost a přijal jsem novou, která je od Boha. A to je ten nový život. Je to obecný princip, který funguje. Ježíš řekl, že semínko musí umřít, aby mohlo vydat úrodu. Pokud si necháte semínko, moc z něho mít nebudete. Váš život je semínko. Když dáme Ježíši, on z něho udělá něco, co bude stát za to. A bude to pořádně šťavnatý ten klas. Bude to fakt dobrý život. A nejenom, že já získám a zas nasytím to, co já potřebuju, já chci, já musím mít, nedostává se mi. No. Já říkám, hej, dej mi svůj život a ti dám to, pro co jsi byl původně stvořený. A on působí. A jak jsem začal? On nás tak moc miluje. On chce dělat věci rychle. On chce rychle zachránit. Rychle zachránit. On z nás nechce ukrajovat postupně a nahrazovat nás postupně za to, pro co nás stvořil. On říká, zemřete tomu životu, nechte se pokřtít, prostě dejte svůj život stranou a já vám dám nový, celkově nový život. Váš starý život může skončit teďko, může začít nový. Právě dneska, kompletně. Nemusí být postupný proces 25 let. Kompletně váš život může být dneska vyměněný. Když Bůh něco dělá, tak to dělá rychle. A on chce zachránit. On chce uzdravit. Budeme se dneska modlit i za nemoce. Nebo za nějaké fyzické, psychické problémy. Budeme se za to modlit. Bůh to chce udělat rychle. Nechce, abyste se tím trápili strašně moc dlouho. To chce udělat rychle. Chce působit rychle. On chce rychle zachránit. Chce rychle osvobodit, protože tak moc nás miluje. Tak pojďme s touhle myšlenkou se teďko modlit. Pojďme se modlit a rád bych dal výzvu. Prostě ve svém srdci cítíte, že se zakrýváte jenom fíkovýma listama. Nějakýma věcma, co vy jste si vyrobili, aby vás okolí nějak přijalo, abyste se cítili nějak přijatý, dostatečný. Vaši lásku, aby vám to dávalo, kterou víte ve svém srdci, že potřebujete. Prostě modlete se k Bohu. Klidně přijďte dopředu, budeme se modlit s váma. A Bůh může změnit váš život, naplnit ho. Vyměnit ty fíkové listy, tu hanbu, to usvědčení za nový život. Za zbrusu nový život, který už nebudete chtít za nic vyměnit. Protože uvidíte, wow, Bože, ty jsi celou dobu tak reálnej, tak plný lásky ke mně, děkuju, že mě naplňuješ a děkuju, že vydáváš nový život. Jsi tak dobrý. Pokud potřebujete uzdravení, co řešíte takhle ve svém životě, prostě zdravotního, ať už v hlavě, my jsme se modlili za Robina naposled a tak moc se posunul. A nějakou schizofrenii nebo něco takového. Když jste měli cokoliv, prostě, i takhle, budeme se modlit. A Pán bude jednat. Pán je rychlej k tomu, aby jednal a aby zachránil. Tak pojďme do toho. Když máte cokoliv jiného, přijďte, budeme se modlit společně. Pán bude jednat. Kdo nic takového nemáte, modlete se sami za sebe, navzájem. Pokud uvidíte, hele, tady zůstal někdo vedle mě sedět, řekněte mu, hele, chci se s tebou za něco modlit. Modlete se. Měli jsme teď částky o proroctví, prorokujte si navzájem, už jste v tom zběhli, tak se prorokujte. A nechte Pána mluvit, nechte Pána jednat. Já poprosím Pepo, jestli bys hrál, trošku do toho jenom vybrnkával něco na kytaru a fakt dejme prostor Bohu, otevře mu svoje srdce, protože on jedná, on působí a není žádná skála, kterou by on nemohl prostě rozbít, kterou by on nemohl prostě přejít s náma a nic, co by on nedokázal naplnit v našich životech. On nikdy nic neudělal špatně, lidi mu zaznívají, že udělal něco špatně, že něco neudělal. Já lidem říkám, tak co měl teda udělat? Poraďte mu. Co má dělat s těma válkama? Poraďte mu. A všechny zabít. Nebo všechny zachránit, kdyby byla spravedlnost. A takové věci. Bůh je schopen. A Bůh ví. A Bůh je dobrý vůči lidem. Tak pojďte k němu. Pojďte se modlit. Poprosím Josefa, aby šel se mnou dopředu se modlit. Lucko, klidně taky. Jo, pojď dopředu. Nebo potřebujete uzdravení, nebo chcete se rozhodnout, Ježíš, já ti chci dát celý svůj život. Nechci jenom kousky, já chci oblehnout celého nového člověka, který ho pro mě máš. Tak přijďte prostě dopředu.
Dneska je den záchrany, dneska je den změny, dneska je den obnovení. Duch svatý tady jedná, on působí. Bůh vás má tak rád. Díky Ježíši, díky Ježíši. Díky, že tady působí, že jednáš. Já se modlím za každý srdce, srdce každého člověka, který je. Ať prostě se odstraní ty fíkový listy. Ať přijde, se rozhodne. Už nechce dál takhle pokračovat, on se zakrývat vlastní silou. A že chce nový život. Děkuju tě za lidi, kteří přijmou uzdravení dneska. Kteří budou tebou dočili. Duchu svatý, já omoň tvoje působení tady mezi náma. A chválíme tě, děkujeme tě za to. Pojďte dopředu, dokud cokoliv máte, pojďte dopředu. Očekává teď překvapení od Boha v poslední době, fakt jako očekává, že Bůh k němu bude mluvit. A ten člověk potřebuje i povzbuzení zároveň, že jako jsi člověk, co je v očekávání pro Pána, že čekáš, že Pán k tobě bude mluvit, ale zároveň se čekal na nakopnutí, prostě fakt do nových věcí. A Bůh ti chce říct, ta věc je víra. A ta věc je, že ty budeš vlastně brát ty věci, které ti už dávám, protože jsem ti dal všechno a chci ti pomoct. A věřím, že Bůh vás chce povzbudit, že je to nějaká žena tady, která fakt Bohu jako věří za věci, vidí prostě dobře věci, ale zároveň čekala na to nakoupnutí od Pána. A věřím, že Bůh jí chce říct té ženě, že fakt je jako věrná, ale že zároveň má vzít ty věci víru. A mám dojem, že to teďka někomu jako třeba rezonuje v srdci, tak mluvím, tak jestli vás to třeba se nějak jako dotklo, tak jestli za mnou přijdete teďka nebo potom, to asi jedno, nebo teďka jsem vepředu, tak je to jako neosobnost. Je to více tak odkryté, jestli chcete přijít potom, tak v pohodě, ale že se ráda s váma budu modlit. Pak jestli má někdo problémy s ušima, tak se budu ráda modlit. Jestli má někdo problémy se sluchem, přišlo. Potom jsem viděla jako něco s lopatkama na zádech, jestli vás třeba bolí nějak svaly i natážejí na zádech, tak se ráda budu modlit. Levé koleno mi přicházelo a potom ještě pravá noha, někde jako prsty nebo tak nějaké otoky možná, nebo i suchá kůže, něco takového. Ještě na patách, jestli někoho třeba bolí, jak někomu jako vyrůstá prostě moc kůže na patách, že to bolí, tak taky ráda se budu modlit. Tak kdokoliv má takový problémy nebo jakýkoliv zdravotní problémy, tak se pojďme fakt modlit, protože Bůh to už dávno chtěl uzdravit na kříži a teďka to nám ustanovíme. Takže tak.